Krásné ráno. Já ten výčet ještě doplním, že dnes je mimo jiné také Velký pátek, vlastně dost významný velikonoční den, takže si to užijte a já vám k tomu přidám porci prvních ranních zpráv. Hasiči v areálu pardubické explozie, kde ve středu vybuchl nitroglycerin, našli části mužského těla. Informuje o tom Deník Právo. Oficiálně se ale stále 4 lidé pohřešují. Rekordní pokuta pro České dráhy platí, potvrdil to krajský soud. Dráhy dostaly sankci za to, že zneužili svého dominantního postavení. Zaplatit musí 254 milionů korun. Na cenách jízdného se to podle Českých drah neodrazí. Meteorologové a hasiči vydali varování před velmi vysokým rizikem vzniku požárů v následujících dnech. Je totiž nadprůměrně sucho. Výstraha platí pro celou Českou republiku až do odvolání. Tak první ranní zprávy máme za sebou. Já připomenu, že dnes snídaně bude velikonoční. No jak se tak dívám, tak Tomáš je na to velmi dobře baven. Podle toho, co drží v ruce, tak doufám, že to za chvíli pustí a taky veme do těch rukou noviny a prozradí vám, co dnes píší. Ale nenechte si to už za malou chvíli. Krásné ráno.